Královskou rodinou otřásá takzvaná PR válka. A to mezi PR týmy Kate a Meghan, vévodkyně Kate s budoucím králem princem současným Williamem a jejich třemi roztomilými dětmi, kteří si užívali hezkého odpoledne nebo hezkého dne v zahradě, botanické zahradě, dá se říct. Krásné fotky, výborné a zaplnili u mnoha novin, zaplnili celou jednu stránku a ještě si pro sebe v podstatě v úzovkách ukradli titulní stránku. Možná nevinné obrázky, pro vás asi jenom taková hezká odpočinková věc královské rodiny, ale ve skutečnosti se zatím skrývá velké drama. Možná se podívíte, ale začíná v Bílém domě. Oba dva princové měli dlouhá léta společný PR tým. Prostě byly twitterové účty, instagramové účty nazvané Kensingtonský palác a ten zveřejňoval všechno, co se týkalo prince Harryho a prince Williama a taktéž vlastně jejich drahých poloviček. Ovšem od momentu, kdy přišla Meghan, tak se to změnilo. Zřejmě měla asi pocit, že by měli o ní informovat ještě zvlášť. Osobně si myslím, že ten PR tým to zvládal úplně v pohodě, informovat o nich všech najednou. No ale Meghan chtěla něco extra. No a tak si přivedla svoji vlastní PR manažerku a tady tímž to chtěla i svůj vlastní PR tým. Takže zhruba v březnu se tento tým oddělil a v březnu přišla jí nová PR manažerka. Tato manažerka, PR manažerka se jmenuje Sarah Latham. A přišla, dá se říci, z Bílého domu. Fungovala už před lety v Bílém domě jako poradkyně Billa Clintona. Tedy fungovala, měla významný post v jeho administrativě, nebo důležitý post v jeho administrativě. Poté pracovala v mnoha komunikačních společnostech. Nakonec se odstěhovala zhruba před rokem a něco do Londýna, víceméně kopírovala také, dá se říct, i Meghan. Pracovala tady chvíli u Freud, což je PR agentura, celkem prestižní a nakonec od března tohoto roku pracuje právě jako vedoucí komunikace pro vévodkyni a vévodu ze Sussexu, tedy pro Meghan a Harryho. Aby jsme si zdůraznili, jak zajímavá tahle paní je, tak ještě vypíchnu jeden bod. Když se přestěhovala sem do Británie, tak vedla poměrně, řekla bych, k vzhledem k výsledku neúspěšnou kampaň, vedla totiž kampaň Hillary Clintonové, která se chtěla stát prezidentkou Spojených států. Což je tedy zcela jasná přímá vazba na Clintonovi. Ano, nejdříve pracovala v jeho administrativě a pak pomáhala jeho manželce dostat se na prezidentský post, což se jí nepovedlo. Tak, máme tady hezky a zajímavě rozdané karty. Takže máme tady Meghan, která zcela jednoznačně říká ne. Říká ne Donaldu Trumpovi nedávno, nebo teďko se vlastně ohradila, že nepůjde na společný banket a ani se s ním prostě nesetkám, což by měla v rámci protokolu, takže její manžel bude sám. Samozřejmě vymluvila se na těhotenství, což Brity moc nedojalo, protože Britové říkají, jak je možný, že tahle ta prostě ženská měsíc po narození není schopna setkat se s prezidentem Spojených států, když to Kate neměla problém 2 hodiny po porodu vyjít a představit fotografům a veřejnosti svého syna nebo prostě své děti, že? Takže to je samozřejmě taky něco, co Meghan hodně ubírá body, ale také je to něco, prostě jako přemýšlíte, proč se vlastně vydávala do královské rodiny, když je tak strašně jako extremistická. Její problém je, že ona se zřejmě jaksi domnívá, že ona bude ta druhá princezna Diana a bude jaksi bojovat, jenomže ona moc nebojuje, protože jak už jsem říkala v minulém videu, tak Meghan nějak moc neprojevuje, jak to říct, kromě takových těch povinných návštěv v charitách, ve kterých královská rodina je zapojená, tak víceméně nic extra nedělá, nikoho se nezastává, nic neříká, naopak jediné, co dělá, tak je, že neuvěřitelně plýtvá rozpočtem, její rozpočet na šaty je daleko větší než rozpočet Kate, což je absurdní, protože zvlášť, když to vezmeme v závislosti na blízkosti k trůnu, který Meghan má opravdu nedohlednu. Teďko si ještě projdeme tady tu PR válku. Takže samozřejmě jeden problém je, že do královské rodiny je prostě nasazená PRistka, která je Američanka, budíš, ale prostě problém je v tom, že je prostě napojená takhle na demokraty, což při neutralitě královské rodiny je prostě problém. Tisk, média, prostě všichni hrajou do karet spíše královské rodině, myslím tím mimo Meghan, protože ten faktor je jednoduchý. Kate bude
královna, respektive s velkou pravděpodobností Meghan ne. Ten, kdo je blíž k trůnu, má větší pozornost médií. Takže, co se stalo teďkon? Taková možná zajímavá vtipná věc. Právě jak jsem mluvila o těch fotkách z té zahrady, tak oni je uveřejnili ve stejný den, je dali médiím, tedy PR tým Kate a Williama je dal stejný den médiím, stejně jako Meghan a Meghanin tým se chystal dát a také dal médiím fotky, aby připomněl svatbu, která se konala před rokem, takové jasně roční výročí. Takže oba dva týmy prostě poslali najednou médiím a média měla dilema. Nakonec se rozhodla, samozřejmě upřednostnila fotky, fotky šťastné rodinky, takže vidíte prostě na, tady vlastně jsem vybrala pro vás metro, tady vidíte na titulní stránce prostě všude prostor pro Kate a Williama a pak otevřete a vlastně třetí stránka hned kam vám padne oko, protože asi víte, že v novinách jsou důležité liché stránky, protože vám na ně automaticky spíš padne oko, než na ty sudé. Takže třetí, pátá, sedmá tedy jsou důležitější než druhá, čtvrtá, šestá a tak dále, to možná si víte. No a tady prostě vidíte, že hned na té třetí stránce ta je celá věnovaná prostě královské rodince. A druhá, musíte se jako podívat a ještě navíc všechno v černobílé, což vypadá tak nějak trošku jako nějaký fotky z archivu v tomhletom porovnání, tak jsou fotky jaksi Meghan a Harryho. Takže já bych řekla, že zatím tu bitvu rozhodně prohrávají a to i když mají expertku z Bílého domu. Takže takhle, prosím vás, to funguje. Osobně si i myslím, že to byl takový trošičku trest za to, že si právě oddělili ten PR tým, protože normálně se tohle to nestává. Normálně se PR týmy v rámci královské rodiny nebo PR manažeři domlouvají, kdy kdo co uveřejní, aby se nepřebíjeli těma informacema. Takže a nechávají si prostě ty první stránky. Takže tohle je takovej hodně, hodně zvláštní exces, to se prostě nestává moc často, že by se to takhle nekoordinovalo. To znamená prostě, že Meghan se to nedaří a prostě Meghan se neuvědomuje, že prostě Meghan není ta první. Potom v momentě, kdy se mají rozhodnout, tak prostě jí na tu titulku nedají, kdy se mají rozhodnout mezi ní a dalšími členy královské rodiny. Když to prostě v momentě, kdy ona to tam jako pošlou to tam prostě separátně něco, a nikdo jiný tam nic nepošle, tak klidně může mít titulky, ale v rámci královské rodiny prostě titulky mít takhle v tomhletom boji nebude. No. Zajímavá lekce, no. PR lekce. Prostě nedá se vyhrát. Tahle bitva se prostě nevyhraje. No. To se Meghan jaksi přepočítala. Mějte se hezky, hezký den přeje Janina z Londýna.